Dobrý den. Dobrý den. Tak tyhle krasavci tady žijou takovýhle krasavci. Já asi nebudu moc je utrhnout. Nebudu moc takovou obrovskou krásnou houbu utrhnout. Ne. To jsem fakt nešla. Tady je takovýhle. My God. Kde je to tady? Malá prdělka. Krásná rodinka. Bože můj, krásná rodinka. Zlato. Já nemám sílu tohle udrnout. Je fakt velký. Rodinko.